Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, z našeho programu je pan Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer a vítejte u nás opět na Svobodném rádiu. Dobrý večer, jako vždy. Tak, co vás za tu dobu, co jsme se neslyšeli, co vás nejvíc nadzvedlo, co vás nejvíc zaujalo, a ono toho teda bylo hodně, ale mě by zajímalo, co vás nejvíc napružilo. Mě teda napružila strašně ta informace o tom, že jak tady před volbama vyřvávala Trikolora paní Majerovou Zahradníkovou a Volný blok panem Volným, jak je to špatný všechno tohle, to, co se děje, a nakonec vyleze na povrch, že oba dva se rychle nechali uznat nemocnými, aby brali nemocenskou podle výše platu v poslanecké sněmovny. A přitom si paní Zahradníková jezdila na lyže, pan Volný si jezdil na mítinky a dokonce paní Wolfová ho vyhodila ze strany Volný blok a chtějí se přejmenovat. Tak co na to říkáte? No, mně to připadá komické spíš než co jiného. Volný se úspěšně zasadil o to, že neuspěly, řekněme, vlastenecké síly. Došlo na moje slova, jak si vzpomínáte, ano, tam je dokonce nějaký posluchači říkali, že budu litovat toho, že jsem ho nepodpořil. Jsem rád, že jsem ho nepodpořil, protože to byl do poslední chvíle tedy slouha Wolfové a Bobošíkové. Bobošíková, to je dneska hlásná trouba Babiše, takže co dodat. Volný se prostě projevil jako pitomec a slouha globálních lichvářů. Jestliže ho Wolfová vyhodila, no tak to je jasné. Když použila tehdy mě a udělala ze mě blbce a z mých kamarádů v Úsvitu Národní koalice, no tak nás taky poslali k čertu. Jo, a to je přesně stejný problém a Volný má, co si zasloužil. Ovšem Volný jakožto profesionální politik měl mít dost rozumu a rozhledu, aby pochopil, co dělá. Zatímco já jsem se v podstatě do roku 2013 o interní politiku vůbec nezajímal a začal jsem se rozhlížet někdy před volbami v tom roce 2016 a už tehdy jsem pochopil, že to, co vyrobila Wolfová s Vítem Bártou, je podvod na voliče a chtěl jsem odstoupit ještě z kandidátky před volbami. Mimochodem. Takže já jako člověk bez znalostí v politice jsem to pochopil, zatímco Volný se úspěšně a určitě ne zadarmo podílel na tom, že volby dopadly tak, jak dopadly, to znamená, že vyhrál špatný Fiala a prohrál špatný Babiš, který vlastně nestratil pozici. Takže jako pan Volný má velkou zásluhu na tom, jak to tady vypadá, stejně jako pan Šlachta. No, o Eurovítové nemá cenu se bavit, ti dopadli, ten její spolek dopadl tak, jak dopadl po zásluze. Zrovna tak mají podíl na výsledku Sorošovská europrincezna Konečná, která úspěšně zlikvidovala KSČ, pak se ještě nechala zvolit za šéfku, tedy KSČM. No a stejně dopadli socialisti po zásluze díky tomu, že se tam nakvartíroval Stropnický a spol. Dneska máme situaci úplně stejnou, protože Čmarda, nebo Šmarda, jak se vlastně jmenuje, jo, ano, to je ten předseda, novej předseda. No, tak to je hlavní opora Petříčka, nejodpornějšího živla v ČSSD. Údajně vlastně má jenom Petříčko držet koryto, které má jako slouha globálních lichvářů a Babišův pacholek pro špinavou práci převzít. Takže taková je situace. Dneska jako dělat ex post nějaké show a demonstrace po volbách je naprosto směšné a hloupé. A otázka je, proti komu vlastně teda se demonstruje. Protože mě třeba dneska došel mail od mého kamaráda, bývalého vysokého policejního důstojníka. No a tam byl takový obrázek, taková grafika barevná, kde teda koukal Masaryk. No a bylo tam napsáno, že už si teda nebudeme moc rozsvítit, zatopit, já nevím co všechno. A končilo to tím, že děkujeme panu Fialovi. Já bych všechny tyto svoje známé, kteří mi posílají takovéto blbosti, požádal, aby než něco takového šíří, si uvědomili, že Fiala ještě nezačal vládnout a ten svinčík, včetně těch vysokých cen elektřiny, má na svědomí především Babišova vláda. Ano.
Opakuju, ano. Babišova vláda a Babiš, kteří nic neudělali pro to, aby se oddělil vnitřní elektrický trh od burzy a fungovali jsme tady za naše ceny z našich elektráren a ne, že budeme prodávat levně elektřinu do Německa, drazeji odtamtud zpátky nakupovat a někdo si na tom bude mastit kapsy. Hmm. To je všechno politika Babišovy vlády a za tu drahou elektřinu a to, že nejsou udělané žádná opatření dlouhodobě, ať se týče elektřiny, ať se týče bytů a popravdě řečeno i toho strašného zadlužení, tak to je všechno politika Babiše, ale bohužel řekl bych to asi tak, mnozí čeští voliči mě připadají jako myši hypnotizované hadem, kterého v tomto případě dělá Babiš. Protože opravdu lidé nemyslí a skočí na každou hovadinu a Babišovi slouhové a pacholci šíří stupidní reklamy, keci a pomluvy. Já jsem Fialu nevolil, ale je poněkud zvláštní napadat Fialu za vysoké ceny elektřiny, když ještě ani nezačal vládnout. Oni ho nenapadají, co jsem aspoň četl, za vysoké ceny elektřiny. Ale já jsem to viděl. Ale že se vůbec, já vím, to jsou takový, ale že se, mluvím fakticky o politice, že se vůbec o tom nezmínili ani v programovém prohlášení vlády, které má 50 stran, tak se tam nezmínili, jak to chtějí řešit. No podívejte se, Poláci řekli, že se ne, a Orbán, že se zkrátka nepřipojí k tomu podvodu s těma emisníma povolenkama, co vymyslela Evropská unie, a že si budou kupovat elektriku sami od sebe za ceny, které si určí oni. My jsme to mohli udělat taky. Jenomže celý tenhle problém není problém Fialy a jeho prohlášení, ale je to problém, který na něj spadl díky Babišovi. No to jo, to s tím souhlasím, ale oni to teďka říkali, že budou dělat všechno líp, no tak ať teda něco dělají, tak a oni nedělají nic. Tak ať to dělají a je úplně jedno, jaký hadr popíšou. Všechna programová prohlášení vlády se dají vytisknout a použít na záchodě od roku 1990. Protože stejně neplnějí nic a tady se nic přesně neděje. Tak. Hmm. Takže tady je třeba se podívat na to, co tady spáchal Babiš za 8 let a ne někomu předem nadávat jenom kvůli nějakému prohlášení. Samozřejmě Fiala bude horší premiér než Babiš, ale ne proto, že je horší nebo méně inteligentní, opak je pravdou. Ale Fiala se dostal do situace, kdy musí řešit nápor těžké hospodářské krize, nápor německého a sudeťáckého revanšismu, nápor agrese NATO a EU proti Rusku, rozvrat společnosti, rozvrat školství a to všechno zdědil po svých předchůdcích a především za posledních 8 let tady vládl Babiš. Jistě, kromě toho, Babiš si tam vládl jako autokrat, a měl po ruce poskoky a pacholky z ČSSD, kteří dělali to, co chtěl a dělali za něj špinavou práci. Zatímco Fiala vlastně uspěl, můžeme napsat v uvozovkách uspěl, díky tomu, že se musel spojit s Piráty. Já si nedovedu představit řídit takovou vládu a takovou partu, jakou má řídit Fiala. On je v xkrát horší situaci než Babiš. Za prvé, za druhý, ono to takhle, ta situace s tím covidem, která to zavinila, ten velký dluh, tak tu nezavinil taky Babiš, jo? To je v podstatě globální. Ale tu zavinil právě Babiš, když Babiš přece podepsal ten náš dluh a podíl ano, to na tom, ano. Že my budeme jistit ten evropský, já nevím, x miliardový dluh. To je pravda. To, což jsme vůbec nemuseli. Není pravda, že nás Babiš nezadlužil. Babiš nás zadlužil jako nikdo jiný. To je pravda, já mluvím o tom, to, že to podepsal, to je svinstvo všech svinstev, to je samozřejmě, to jsme o tom hovořili několikrát. Ale vyčítat mu ten dluh díky covidu, zaviněný covidem, takhle se zadlužili všechny státy v Evropě. To ale není pravda. Babiš udělal přesně to, co udělat neměl. Podpořil celou tu covidovou lumpárnu a svinstvo a využil toho, aby likvidoval české podnikatele a živnostníky. To udělal, no to dělali všichni. No tak. Ano, to udělal. To udělal, protože například v Bulharsku... Babiš ten covid vyloženě využil ve svůj prospěch a ve prospěch cizáků.
Takže ne, že Babiš za to nemůže, naopak, Babiš za to v plném rozsahu může. Já jsem myslel, že nemůže za to covidový šílenství, to si nevymyslel. Ale měl k němu přistoupit úplně jinak. Ale to by on musel ho naopak být, podpořil. To máte pravdu, ale to by nesměl být zavázaný Evropské unii a Evropským bankám. No ale to jsou všichni, ale v tom případě, proč ho lidé podporují, když prováděl svinstva a je to slouha cizáků? Protože přidal, a většinou důchodcům, protože přidal peníze. Přidal a nepřidal ani to, co přidat měl a nezrušil to, o co důchodce okradl Kalousek. Takže na Babišovi není pozitivního vůbec nic, já si udělám jednu speciální relaci k němu. Já s vámi naprosto souhlasím, já Babiše taky nemusím. Ale tady v tom případě ho neobhajujte, že on není vinen za to, jaký dluh nám vznikl covidem. Samozřejmě vinen je, má podíl na miliardových kšeftech Chrenka, kterého si přitáhl ze Slovenska ten, jak se jmenuje, co nám tady na stole dává. Čalfa. Čalfa, že jo. Ano. No takže to je všechno jedna banda. No je. Babiš, Chrenek a spol. Je, to všechno jedna banda, to je jasný. Ale víte, co mě vadí? Proč se nehovoří o tom, také to řeknu, mně úplně jedno, 32 let po změně režimu, jestli někdo byl agentem SPD nebo SPD, STB, jestli podepsal spolupráci nebo ne, je mi to úplně jedno po 32 letech. Jenomže Babiše se protahovali... Po 20 letech je promlčená i vražda. Proč se teda o tom, když už ty novináři píšou horem dolem o agentu STB Babišovi, proč se no, taky... No, o mě psali taky, no, jako o agentovi vojenské kontrarozvědky. No, tak to ale vy se s tím netajím, když jste tam byl. No, jo, ale Babiš tam byl taky. No. Ale on tam jako byl... myslíte, že si to vymyslel někdo? On tam byl žádný i... mrtvý duše nebyly. Ale on tam byl i Fiala. Ale tam bylo lidí... Kdyby se objevily zpátky všechny ty papíry, počínaje Havlem, který měl krycí jméno Profous, tak by muselo odejít polovina našich politiků, ne-li dvě třetiny. A další by museli odejít, protože posluhují cizím zájmům, čímž porušují poslanecký a senátorský slib, případně i prezidentský v případě Havla. Takže o tom je zbytečné se bavit. Oni totiž nemůžou napsat o Babišovi pravdu, že je to slouha cizáků, že je to novej Havel a že má tuhle kolonii řídit ve prospěch globálních lichvářů Evropské unie. No tak musí vymyslet náhradní témata. Náhradní téma je hold jeho spis. No, že se to právě vůbec neobjevilo nikde. Já to tady mám v mailech ofocený, ten akt vázací toho Fialky, jak měl krycí jméno Fialka. A vůbec se o tom nehovoří. Ale říkám, je mi to v podstatě jedno. Ale co mi není jedno, jak si tam nadirigoval toho piráta Lipavského a ten už teďka měl prohlášení, který... A divíte se, když přece Fiala je kamarád Posilta. No a jistě. A Lipovskýmu já říkám, Gauleiter Lipovský, on má teda, že jo, ještě blížší vztahy údajně s Posiltem, než jenom politické, jo, ale to je prostě přesně Babišova metoda. Špinavou práci nechat na Pacholkovi pro špinavou práci. Babiš na to měl Metnara, že jo, Stropnickýho, Petříčka, Hamáčka a další, kteří za něj dělali špinavou práci. On se tvářil jako prýma kluk, no tak Fiala to udělá po něm, že jo. Fiala to podstrčí nějakýmu Lipavskýmu a vzadu se směje. No a vy si myslíte, že tato vláda, že nás povede líp než Babišova? Já to totiž... Nemůže, to jsem před chvílí říkal, protože ta vláda není o nic lepší, o nic horší obecně. Problém je v tom, že je nejednotná, další problém je a katastrofa je v tom, že jsou tam piráti, s tím aby měl problémy i Babiš, ale na druhé straně jak Babiš, tak Bartoš jsou oba zednáři, takže drží spolu. Ale... Ano, to jsou. Ale fór je v tom, že Fiala přichází do naprosto horší situace, než v jaké fungoval Babiš a de facto se dostává do pozice Babišova Pacholka na špinavou práci, takže Babiš bude kritizovat cokoliv a bude mít vlastně pravdu, protože Fiala za Babiše nám tady zavede euro, natáhne sudeťáky, bude pokračovat ve vyhazování peněz na zbrojení pro cizácké firmy a tak dále. Jo, to všecko udělá vlastně Fiala místo Babiše a Babiš se bude tvářit jako prýma kluk. Babišova vláda, pane Kollere, neodsouhlasila 2% HDP na nákup. To schválila tato vláda.
O čem mluvíte? Proto požadavek na to, na členské státy, že musí vás, to už tady platí asi 10 let. Ale my jsme tam měli zatím 1,34 a třeba Němci řekli, ale že do roku 35 se na 2% nedostanou. Ale slíbilo se už před 10 lety, že budeme plnit ten požadavek 2%, to je permanentní slib, ten tam byl řečený už v době, kdy byl Pavel ještě generálem armády. No jistě, ale zatím do té doby se vždycky ty vlády na něco vymluvily. Například Merkelová řekla, že na 2% se Německo musí propracovat toho HDP někdy v roce 2035 a do té doby, že budou mít těch 1,4. No jistě, protože to vzbrojení za ně uděláme my, Poláci, tak, Ukrajinci, Litevci, Lotyši, Estonci, Maďaři, Slovinci a já nevím kdo všechno. No tak to je jasné. Ale jak říkám, naši se zaručili už minimálně před 10 lety, teda ještě v době, kdy jsem pracoval na ministerstvu obrany, na těch 2%. No jistě, ale neplnilo se to. A soustavně to splňují po celou dobu Babišovy vlády, to plněj. Neměli jsme... Ale není to pravda, postupně to zvyšujou. Podívejte se, každý rok, jak se to navyšuje, jo. Takže my se pomalu posouváme k těm 2%. Celou dobu Babišovy vlády. Tak to jsme se posouvali, to máte pravdu, jsme se posouvali po desetinkách. Nicméně naposledy jsme měli 1,6 a teďka budeme mít paní, jak se jmenuje, Černochová, okamžitě řekla, teda 2%, ale my kupujeme předražené věci, zbytečné věci, vyhazujeme peníze, pane, jenom, aby se někdo pane měl. Pane Kapal, to ale děláme od roku 1990. Děláme, to zase bohužel není otázka Černochový mezi náma. Jo. To je, o to se tady dělalo už za Babiše, stačí se podívat na ty americké zastaralé vrtulníky, tím můžeme začít. To byl největší kauf a nejhůř vyhozený peníze. Opět je to Babiš. Pojďme od Babiše, nechme ho spát, ten je odepsaný. No ten není odepsaný, já to si je myslím, budoucí že je prezident díky hlouposti českých voličů. Já... A ten nás dovede přesně do té situace, v jaký je dneska Ukrajina. Já nejsem přesvědčený o tom, že Babiš bude prezidentem, spíš bych řekl, že jsem přesvědčený o tom, že to nevyhraje. A ale kdo mám ho porazí tady, podle vás? Mám tady jiné obavy. Mám obavy o to, pane Kolere, že ten pěti slepenec uplatí 12 poslanců, většinou z ANO, předpokládám. Nepředpokládám, že by si nechal uplatit někdo se SPD. A budou mít ústavní většinu, protože ten slepenec vymyslel Kalousek. Kalousek chce být prezidentem. Dneska jsem četl, že to nevylučuje. Kalousek prezidentem nebude, to je v klidu. Jo? To by museli opravdu změnit ústavu tak tím, že bude teda volba nebude lidová, ano, a bude to volba parlamentní. Přesně tak, a tohle to oni mají v plánu asi. Ale Kalousek na tom není zdravotně tak dobře, aby ještě to zvládal. On je na tom v zásadě hůř než Zeman. No tak to mě jině, to je první to věc. Druhá věc, Kalousek se hrne do obrovský zlodějiny, ano, což je privatizace všeobecné pojišťovny zdravotní ve prospěch Renka, dřív to byl mělo být ve prospěch toho, že jo, Kellnera, že ten se zabil, tak dneska si chce celé české zdravotnictví privatizovat Chrenek, proto Kalouska vstrčili do rady Všeobecné zdravotní pojišťovny. Ano. Tohle vidím jako poslední Kalouskův velký kauf a nevěřím tomu, že Kalousek se stane prezidentem a že by ho odvolili. Jinak jsem dneska se dočetl, že těch kandidátů už je 30, tak jsem zvědavý, co to bude za frašku. Ale žádný z kandidátů nestojí za nic. Nestojí za nic ani jeden, máte pravdu. Jako pane, mě rozesmál Fiala, když vykládal zase o tom ubožáku Vystrčilovi, pro boha, jako jestli si ODS nenajde nějakého slušného kandidáta, no tak budou akorát k smíchu, kdy ten Vystrčil, to je úroveň Kašpárka z okresního ochotnického divadla. Já mu říkám Pepek Vyskoč. No si tak. Pane Kolere, ale co je faktem, že Fiala je velkým kamarádem sudeťáků a už by měli, aspoň mají to v plánu, a už to taky posled říkal, a nevím, kdo mu na to kejvnul. Pane Kapal, já bych to nechal na to hlavní téma dnešního dne, ono je to totiž přesně ono. No, tak
co do něj to bych prostě nechal a vrátil bych se k tomu, o čem jsme se bavili. To znamená, že tady máme několik hlavních témat. Útoky na Fialu si můžeme škrtnout, které jsou do značné míry nespravedlivé. Je to komedie a podvod ze strany SPD a Babišovy propagandy. Potom tady máme další problém, což jsou rostoucí problémy v SPD, kde se udržel na pozici Nerušil, což je pátá kolona, a já jsem přesvědčen, že postupně dojde k tomu, že z SPD se stane takzvaná eurodemokratická strana typu KSČM nebo ČSSD, to znamená, že se tam bude už akorát tak sem tam žvanit vlastenecky, bude se to udržovat na 10% voličů, chraň Bůh, aby to bylo víc. To bude stačit, aby si partajní nomenklatura udržela příjmy a podporu ze strany teda těch sponzorů. No a nakonec to dojde k úplné likvidaci, stejně jako v případě ČSSD a KSČM, protože když vidíme, že vlastně tvůrcem prezentace se stane tato pátá kolona z pražského arcibiskupství, kterou si sice myslí páni politici z SPD, že ji zvládnou, ale já jsem přesvědčen, že se náramně pletou. Už začalo odstraňování poctivých politiků a začne to tím, že se budou vytvářet různé žvanírny a think tanky, někdy i připlácené zvenčí, ze státních, případně jiných peněz, že dojde k tomu, že se tam budou tlačit lidé, kteří nemají v SPD co dělat, což vidíme, že se bude kamuflovat jakási činnost a ve skutečnosti bude tendence odstraňovat poctivé a vlastenecké lidi, uplácet ty, co tam jsou, aby lehce měnili názor, a výsledek bude destrukce této strany. Já jsem o tom hluboce přesvědčen, i když se mnou kamarádi z SPD nesouhlasí, ale na moje slova dojde, jako na ně zatím došlo v politice vždycky. Můžete jmenovat jména politiků, který jsou odstraněni se SPD a byli schopni? Já to říkat nebudu tady, protože nechci, aby tam vznikaly další střety. Co já mám informace, tak byli, samozřejmě se musí oddělovat špatní a dobří lidé, to je vše každý partaji, tak mám informace, že se museli zbavit lidí, kteří tam neměli co dělat. Co ano, se týče, to s tím souhlasím, jenom týče, že měl v tom případě odejít i Nerušil. To s váma souhlasím. Já jsem taky si myslel, že pan Nerušil, on je to hodnej chlapec. Ale ten hodnej chlapec musí být, protože zatím nemá převahu. A on nebude mít převahu. Bude mít převahu. To je otázka buď jednoho nebo dvou volebních období. Tak, no takhle, pohle, já nevěřím teda, že tak dlouho by na tom pracoval. No to je jedno, ale pane Kapal, na likvidaci tohoto státu se pracuje už 30 let. To já vím, ale na likvidaci politické strany stačí jedno volební období. Podívejte se na Piráty. Ale to není třeba, protože je třeba, aby tu byla vždycky nějaká vlastenecká strana, kde se budou soustředovat ty hlasy, ale tato strana se nesmí dostat k reálné moci. To tady byla přece nejdřív KSČM, potom to byla ČSSD, obě zlikvidovali, no a teď je ta poslední vlastenecká strana SPD a ten proces už začal. Ano, to znamená, že to jsem říkal už před minulými volbami, že to bude strana, která nepřekročí 12% a že to je proces, který je řízený, a taky jsem měl pravdu. Podívejte se, jak dopadli, přestože mohli dopadnout daleko lépe, a jedním z důvodů, že tak dopadli, byla špatná kandidátka. Já teda na té kandidátce viděl jenom několik jmen, kterými jsem nesouhlasil, tak stačí, je nebudu jmenovat. Stačí, to je několik procent. Ale na druhou stranu bylo naprosto jasné, že se tady dělá všechno pro to, aby se právě nedostali k vyšším procentům. Kvůli tomu vznikl Volný blok, kvůli tomu asistent poslance ano. Volného založil švýcarskou demokracii, sebrala taky pár hlasů. Ano, to jsme přesně tomu u toho, to jsme tady před chvílí probírali, to jsem říkal. Šlachta, že jo? Ano, Šlachta, Volný, Vítová. A Trikolora. No, Trikolora tam měla dobrý základ, pak to sprzně Robejšek a Robejško vydává prostor Pepík Skál, a to máme další téma, ale měli bychom pokročit, nebo nestihneme hlavní téma. Tak povídejme, pokročujme. Chtěli jsme hovořit také o tom Kazachstánu.
Já bych se vrátil k tomu poslednímu komunistovi, k svému kamarádovi, doufám stále, Pepíku Skálovi. Protože podle mého názoru jeho iniciativa je takové honění vlastního ocasu, myslím u psa. Protože se k němu dostávají lidé a prezentují se tam lidé, kteří určitě nejsou ti, které by měl on podporovat. Mluvím třeba o Robejškovi, což je známý slouha cizáků dlouhodobý, který se dneska přetvařuje téměř jako vlastenec. Když se na něj podíváme, no tak je to člověk, který fungoval v Rothschildově partaji založené v Itálii, že je to člověk, který dlouhodobě podporoval Bundeswehr a kterého dlouhodobě platili Němci. Měl tam navíc teda ostudu s plagiátorstvím, protože tam chtěl získat akademický titul a zjistili mu Němci, že tam podváděl. Tak další je mladý Baudyš a jsou tam i další. Já jsem toho názoru, že Pepíkovi povolili nervy po té, co podělal, co mohl v rámci voleb. Já to řeknu úplně na rovinu a popíšu situaci, protože jsem toho názoru, že Pepík by měl udělat jednu zásadní věc. Já si stále myslím, že je to v zásadě slušný člověk a kolem něj jsou i slušní lidé, aspoň někteří. Ale je třeba, aby si všiml toho, že dělá chybu a mohl by se lehce dostat do pozice škodné. Tady je třeba si tu chybu přiznat, zlikvidovat problém, protože bez toho přiznání chyby to nejde. A nastartovat to znova a fungovat s rozmyslem a nesnažit se dohnat to, co už dohnat nejde. A to vidím jako zásadní problém, protože ta jeho iniciativa nadšená bohužel dává prostor lidem, kteří by tam být neměli a vytváří mluhu a problémy. S tím souhlasím, ano. No. Takže opravdu vyzývám Pepíka Skálu, aby přibrzdil, když už teda podělal, co podělat mohl v těch volbách. A já vysvětlím, jak to bylo. 14 dní před volbami mě Pepík volal, že chtějí natočit sérii videí, kterou chtějí uplatnit v těch volbách, aby teda komunistická nomenklatura viděla, jaké jsou názory lidí na jejich partaj. No a za 14 dní se nedělo nic. No a v pátek před volbama já jsem mu volal, říkal Pepíku, říkal si něco o tom videu, hele, jako je pátek večer, kdy to chceš točit, v noci. No a on mě řekl, že to vzdál a tak dále a že má další telefony a v podstatě od toho telefonátu utek. A bohužel to dopadlo tak, že v podstatě na stříbrném podnose předal fungující nebo relativně fungující partaj, která může být parlamentní a která byla kdysi i vlastenecká, sorošovské europrincezně Konečné, která je všechno jiné než člověk, který by měl vládnout vlasteneckou stranu. Z ní se stala jednoznačná opora Evropské unie. A co je Evropská unie? Evropská unie je v podstatě právní základ německého revanšismu k vytvoření čtvrté říše podle nacistického vzoru. Navíc Německo, vázané kancléřským aktem, není nic jiného než kolonie a prodloužená ruka Spojených států, které jsou ovládány globálními lichváři. V tom případě najednou vidíme, že Konečná není nic jiného než nějaký Babiš nebo Havel. A té předal Pepík neuváženě, podle mého názoru, protože patrně na něj byl činěn dost drsný nátlak, aby nerozbíjel stranu a podobně, to já vím. A výsledek je přesně takový, jaký je. To znamená, že už žádnou vlasteneckou komunistickou stranu nemáme, máme eurosorošovskou stranu a máme tady Pepíka, který je z toho na nervy. Já ho vyzývám, aby se probral, vrátil se ke kořenům a rázně se proti té bandě, co ovládla KSČM, postavil. Rádi ho podpoříme. Tak s tím s vámi naprosto souhlasím a řeknu ještě jednu věc. On několik volebních sjezdů nesměl vyhrát volby na předsedu. A postavil se za to Miloš Zeman, který si nepřál mít předsedu strany KSČM, a to ještě, když byla v té tiché vládě nebo v té koalici vládní, nepřál si tam mít Pepika, Skálu, ale právě Vojtěcha nebo Konečnou.
On to nesměl vyhrát. To jsme přesně u toho, že Zeman dneska podporuje ze všech sil Babiše. No, ze všech sil. Tím pokračuje ve své politice, která vždycky zdaleka nebyla dobrá. Můžeme si připomenout opět Bohumínský sjezd a tamní usnesení, který doslova podrazil vlastenecké síly v této zemi a udělal z ČSSD děvku lidovců. Ano, v podstatě ano, protože ten Bohumínský sjezd, jenom připomenu, zakázal spolupráci se sociální demokracie s KSČM. Ano, a tehdy byla KSČM vlastenecká strana. Ano, dneska tehdy, to vlastenecká strana není. No a co si budeme namlouvat? Miloš Zeman sice má někdy dobré názory, ale nikdy dobré názory nemá a podpora ČSSD, která dneska není ničím jiným než hlásnou troubou globálních lichvářů a partou poskoků Babiše, ta už opravdu je tedy mimo a je, za druhé je divné, jak může sociální demokrat ovlivňovat volby v KSČM. To jenom ukazuje, jaký tam byl rozvrat, jaký tam byl bordel poté, co se vlády ujal Filip. Ten si z toho udělal normálně svoji firmu, svoji bederní roušku pro svoje kšefty a hlavně přetáhl KSČM z pozice vlastenecké strany na docela obyčejnou eurodemokratickou stranu neboli bandu korytářů, který sice někdy vlastenecky žvaní, ale hlavně hrabou a posluhují globálním lichvářům a německým revanšistům. Tak, pane Kolera, utíká nám čas. Další téma byl Kazachstán a vezmeme to rychleji, protože bych se chtěl dostat k tomu hlavnímu tématu, který bychom měli probrat, protože to je opravdu závažné. Tak, no Kazachstán tam jako k tomu moc k řečnění není, no Kazachstán je další pokus o barevnou revoluci typu Ukrajiny a Běloruska, to je opět nápor amerických strategických zájmů a hlavně útoku globálních lichvářů proti Rusku. Co je důležité, Kazachstán má velké přírodní zdroje, Kazachstán je křižovatkou energetických produktovodů mezi Ruskem, Čínou a dalšími zeměmi. A je to snad největší euroasijský zdroj uranu plus dalšího materiálu. No takže je logické, že tam je tendence ze strany globálních lichvářů neboli NATO, EU a spol prosazovat svoje zájmy. Je zajímavé, že se podařilo zabránit investicím z Turecka v Kazachstánu, takže tam nehrozí nějaká bujará islamizace. Byly tam poměrně rozsáhlé investice ze Spojených států, ale ty už částečně nejsou pravda, protože se je podařilo kazašskému vedení vyplatit. Každopádně to, co se tam děje, je úplně stejný projekt, jako byl na Ukrajině, která je dneska nejchudší, nejzničenější zemí v Evropě, ovládanou několika lichváři a zbohatlíky. A stejný projekt, jako byl v Bělorusku, kde se to už nepovedlo. No tentokrát tvrdě zakročilo Rusko, Čína a další země a barevná revoluce evidentně skončí. A skončí špatně a bude to dobrým varováním pro ty, kteří chtějí být slouhy globálních lichvářů a ničit vlastní národy. On to tam ten Tokajev vzal tvrdě do ruky, protože řekl, že všichni ti demonstranti, oni jsou to teroristi, protože byli ozbrojeni. Takže budou stříleni, pokud neodezdají zbraně. Oni tam našli několik skladišť zbraní, které se tam dostali buchy odkud. No tak my víme odkud, jsou od Turecka. A takže on tam jasně dal najevo, že si tu barevnou revoluci stejně jako Lukašenko nenechá vnutit. A já si myslím, že to tam zvládl. No zcela určitě, ale hlavně, jak říkám, tam je velká Čína, ta si už do toho kafrat nedá, protože oni mají zájem o produktovody z Kazachstánu a o suroviny z Kazachstánu a uran z Kazachstánu do svých jaderných elektráren, takže oni si nemůžou dovolit, aby jim tam někdo dělal problémy a tak dále. S tím je, to je konec a tam mají bohužel globální lichváři smůlu. Tak a teďka jdeme na to, na co se těším. Tady víme o tom, že jsou tady snahy sudeťáků o revanš, o zrušení v podstatě, a už to taky vyplývá ze slov předsedkyně, německé předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen, která prohlásila,
že už je na čase zrušit všechny postupimské kodexy a zrušit třeba Norimberský kodex lékařský, který zakazuje dělat pokusy s nevyzkoušenými látkami na lidech. Už to prohlásila předsedkyně Evropské komise, to znamená šéfka Evropské unie. Na druhou stranu... To znamená, že Evropská unie, jakožto prodloužená ruka globálních lichvářů, podporuje to, čemu já říkám vakcinační holokaust. Ano, říkáte to velice dobře. Navíc jsou tady útoky, opětovné útoky na Benešovy dekrety, vulgo na postupimskou dohodu, to znamená snaha o změnění výsledku druhé světové války. Jo, revize výsledků druhé světové války, to znamená návrat sudeťáků, nebo jejich odškodnění k nám, do Polska. Tady v tom, co tady chci probírat, jsem správně chtěl uvést to, že Kaczyński mě uvedl naprostou pravdu, jak si reprezentant polských vlastenců, když řekl, že Německo je vlastně čtvrtá říše. Ano. Měl naprostou pravdu, protože je jasné, že Němci by nejen chtěli nacpat zpátky svoje sudeťáky do k nám i do Polska i do dalších zemí, ale chtěli by určitě zabrat zpátky i pruskou oblast. To znamená posunout hranice Polska o 200 kilometrů na východ a zabrat takzvané východní Prusko. Všem východní Prusko nemohou, protože to je dneska ruský Kaliningrad. Proto tak je tam tváří napětí. A co se děje u nás? No, co se děje u nás? U nás posloucháme 30 let pro sudeťáckou propagandu, kterou začal Havel. Je to propaganda založená především na základní lži, že Češi jsou stejně špatní jako sudeťáci, protože vyhnali ubohé sudeťáky a předtím je týrali a tak dále. Hmm. Ne, že by k nějakým excesům po válce nedošlo, no po 6 letech teroru se nelze divit. To je asi stejné, jako když jeden demokratický novinář se ptal jednoho příslušníka našeho armádního sboru, proč nenávidí Němce, a ten mu odpověděl, no kdybyste viděl plnou studnu mrtvých žen a dětí, co byste dělal vy? No a sorošovský novinář nevěděl, co by na to řekl. A to je přesně ta situace, kdy sudeťáci se za prvé postavili proti vlastnímu státu, a to se zbraní v ruce. Za druhé se stali oporou nacistického Německa, myslím tedy nacistického režimu v Německu. Předtím byli vlastně oporou, řekněme, rakušáckého revanše, jenomže Rakušáci neuspěli, Rakousko se rozpadlo, protože z rakouského okupantství a terorizování utekly všechny státy. Dneska se nám to snaží podstrkovat jako jakousi úžasnou podunajskou federaci. Chrání nás pánbu, aby jsme plivli na odkaz prezidenta Masaryka, prezidenta Beneše, Milana Rastislava Štefánika a dalších hrdinů, kteří se postavili po 300 letech rakouské okupace nepříteli a vybojovali a prosadili na mezinárodním fóru naší svobodu a vznik naší Československé republiky v říjnu 1918. No, takže sudeťáci vyšli s touto legendou, můžeme si připomenout slavný film Habermanův mlýn, že to znamená totální filmový podvod, kde sudeťák Habermann je líčen jako přítel českého lidu a kde je mu přisuzována židovská manželka, kterou nikdy neměl. Jo, to. A nakonec byl zavražděn jakýmisi komunistickými rudogardisty, přitom zavraždil někde na ulici člověk, kterého Habermann obehrál při podvodné hře v kartách. To je jenom jako otázka. Je zajímavé, že proti této lži nikdo z našich demokratů a politiků neprotestoval. Ani Babiš, ani Fiala, ani nikdo jiný. Natož Havel za jehož vlády to svinstvo vzniklo. Ale na to už jsme si pomalu zvykli, na ten sudeťácký revanšismus a tendence a pokrytecké lhaní a momentálně tedy nástup Gauleitera Lipavského, který je patrně ochoten vlézt i do koženek, do zadní části koženek sudeťáka Posselta. Já vidím jako obrovský problém to, že
A musím říct, že jsem se několik dnů rozhodoval, jestli mám toto téma otevřít. Ale poptal jsem se i známých a byl jsem doslova v šoku, když mě jeden sudeťák, který se dostal nějakým způsobem k mému soukromému telefonu, volal a měl obrovskou legraci z toho, že předseda pražské židovské obce Kraus pořádá výstavu na téma, že ubozí sudeťáci měli být zlým Heidrichem vysídleni a posláni do koncentráků, stejně jako Židi nebo Češi. Tak. Nechtěl jsem tomu věřit, to je neskutečné, jo? To odporuje všem historickým skutečnostem. On na to chce pořádat výstavu, samozřejmě v Lucerně, teda u kolaboranta Havla. A já jsem volal dvěma svým známým. Jeden mi řekl, že Kraus je člen zednářské lože Bainbridge a pravděpodobně jedná ze jeho návodu. A druhý mě zprostě vynadal, jak si dovoluji pochybovat o tom, že ubozí sudeťáci měli být vysídleni někam do koncentráku jako Židi, takže vlastně to byly naprosté oběti, které se sice podíleli zásadním způsobem na rozpoutání druhé světové války, zničení Československé republiky, šesti letech teroru. Bylo mezi nimi k poměru k obyvatelstvu nejvíc členů nacistické strany a nejvíc příslušníků SS. Ano. V tom si konkurovali s mimochodem z Rakušáky, kteří se po válce také tvářili téměř jako oběti německého teroru. No a najednou se dostáváme k tomu, co jsem nechtěl. Já jsem nechtěl věřit, že je to možné, ale skutečně jsem zjistil, že je to pravda. Že Kraus nechal dokonce na toto téma natočit nějaký dokumentární film. Takže Kraus se stal oporou sudeťáckého revanšismu. Aspoň tak já to vnímám. Předseda židovské obce, nebo jak se... Pražské židovské obce. Tomu jsem nechtěl věřit, kdyby to udělal nějaký Halík, jo, nebo Herman, tak to pochopím, nebo Havel. Ale že to udělá člověk, který reprezentuje lidi, kteří jaksi byli určitě aspoň někteří postiženi holokaustem. Připomeneme si, že v sudetské oblasti, v Sudetengau, neboli sudetské župě, po té, co byla zabrána na základě Mnichovské dohody, kdy se na nás vykašlali naši francouzští spojenci, značenou podporu Velké Británie a Polska, no tak v sudetské župě přece bylo vytvořeno naprosté odžidění, neboli Judenfrei, teda kromě několika kolaborantů, kteří přežili, což byli členové židovských obcí, kteří sami tedy se podíleli na posílání svých spoluobčanů do nacistických koncentráků, a to znamená naprosté většině do plynu. Je zajímavé, že tito kolaboranti, kteří se podíleli na holokaustu, přežili dodnes. Já jsem se to dozvěděl nedávno, třeba v Ústí nad Labem. Jo. Koukal jsem jako blázen. Já koukám taky. Ano? Že koukám taky jako blázen, protože bych to nikdy neřekl. Já jsem taky koukal, ale je to tak, a ono je zajímavé, že o tom píšou některé knihy izraelských historiků, kteří vyloženě popisují fakt, že někteří Židé nejen, že se podíleli na holokaustu, dokonce na něm i dobře vydělali. Končilo to tím, že jednoho autora té knihy hnal k soudu jeden takovýhle úspěšný, řekněme, přeživší, který má vilu v nejdražší čtvrti Tel Avivu. Jo. Takže tam se dělá velká svinstva. Je zajímavé, že údajně teda tu likvidaci, fyzickou likvidaci sudeťáků měl realizovat Reinhard Heydrich. Známý to teda zločinec, kterého zlikvidovali naši parašutisté. A tady jsme u docela zajímavého faktu. Kdo byl Reinhard Heydrich? Především Reinhard Heydrich byl míšenec prvního stupně. To znamená, že to byl poloviční Žid, což v rámci Třetí říše znamenalo téměř jako úplný Žid. Jeho otec byl lékárník Benno Heydrich, byl to lékárník německého námořnictva židovského původu. Moment, špatně. Špatně. Heydrichův otec se jmenoval Sis a byl to majitel hudební školy.
Na to, že se jednalo o osobu židovského původu, se přišlo poté, co byl až v 90. letech, upozorňuji, objeven dokument, ve kterém tento SIS žádal o finanční magistrát o finanční podporu pro svoji hudební školu. A magistrát mu odpověděl, že jako bohatý žid, který nebojoval v první světové válce, žádnou podporu nedostane. Byla z toho strašná ostuda v 90. letech v Německu, u nás se o tom samozřejmě mlčelo. A nejlepší bylo, že teda největší povyk spustili různí neofašisté a neonacisté a přišli s úžasným argumentem, že SIS je vlastně běžné německé jméno. Problém je v tom, že etničtí Němci toto jméno nepoužívají a nakonec bylo zjištěno, že Heydrich jako takový byl i z tohoto hlediska vyšetřován a nakonec je možné, že to bylo dokonce i důvodem jeho likvidace. Protože Heydrich zaprvé příliš vyrostl a nebylo možné ho jako generála SS a příslušníka a vlastně velitele Sicherheitsdienstu najednou odvolat pro jeho, řekněme, neárijský původ. Takže se mluví o tom, že dokonce sám Himmler se postaral o to, aby byl Heydrich, zraněný Heydrich, v nemocnici doražen. Takže už to je docela zajímavý faktor. Navíc izraelské zdroje říkají, že Heydrich spolupracoval se sionisty ze Spojených států a Británie, a to pomocí Eichmanna. Eichmann, jak známo, byl chycen v Argentině a následně popraven v Izraeli. Mm-hmm. Eichmann byl člověk, který organizoval židovské transporty z celé Evropy, především teda do Osvětimi, Treblinky, Birkenau a dalších vyhlazovacích táborů. Vtip je v tom, že tyto kontakty byly různého důvodu a dokonce se mluví o tom, že i Heydrich se na tom docela dobře obohatil, protože v některých případech umožnil některým zámožným sionistům se vyhnout transportu a nechal si za to dobře zaplatit. Mm. A to i v době, kdy už tato možnost byla právně zakázána. Jak známo, židovská komunita se ještě v prvních letech vlády nacismu a dokonce ještě i u nás do roku 1940 mohla, pokud se nechala okrást a oškubat, tak se mohla ještě nějakým způsobem zachránit. Připomněl bych vlaky, které odjeli do Číny, na nich se podíleli můj táta, díky kterým se zachránilo několik tisíc českých židů. Nicméně tato možnost byla následně zrušena a nebylo možné se vykoupit. Přesto to pokračovalo a ty styky mezi Heydrichem a sionisty pokračovaly. Je to zajímavé i z toho důvodu, že u nás, což je také velmi málo známo, byly značné střety mezi dvěma skupinami v židovské komunitě. Jednou byli takzvaní Čechožidé, což byli lidé, kteří chtěli plnou integraci židovské komunity do českého národa. Ta se nakonec v praxi už realizovala v době první republiky a dneska je to naprostá realita. Máme tady plno smíšených manželství a řada mých přátel židovského původu jsou v podstatě čeští vlastenci, nebudu je jmenovat, aby se nestali cílem útoků bůhví jakých hlupáků, případně primitivních antisemitů. Ale tento střet, který tedy na jedné straně byli Čechožidé a na druhé straně byli sionisté, vedl k tragickým výsledkům. Sionisté se opírali především o britskou lóži, zednářskou lóži Bnej Brit. Mimochodem, jestli jsem uvedl nebo neuvedl, tak Kraus, který pořádá tu sudeťáckou výstavu, by měl být členem této lóže. A došlo k zásadnímu střetu,
kdy Čechožidé chtěli, aby čeští Židé prostě žili v Československu, bylo ještě taky hnutí slovenských Židů, bych doplnil, a plně se integrovali do společnosti bez ohledu tedy na náboženskou konfesi, a to samozřejmě nebylo pochuti sionistům. Ti totiž prosazovali, aby Židé odešli z Evropy a usadili se v Palestíně, jenomže jako málo Židům se tam chtělo. Jenom bych uvedl jako zajímavost, že v roce 1913 odešla do Palestiny první Chalucim, což je teda vlastně název pro ty migranty z Evropy do Palestiny. Byla to nějaká žena, já si nepamatuji jméno, a byla jako mnohými českými Židy za to, že takto odešla, těžce zkritizována. No a došlo k tomu, že tedy jedna strana chtěla, aby se Židé vystěhovali. Mimochodem sionisté byli zajímaví tím, že publikovali prakticky výhradně v němčině a měli velmi blízké vztahy k Rakousku a později dokonce i v Německu, což udiví, já to pak doplním. A když došlo k nástupu Němců a obsazení Československa, tak vlastně se řešila otázka pasů a odchodů co možno nejvíce Židů do Palestiny, případně do jiných zemí. Jak to dopadlo, asi mnozí vědí, že většina zemí se na Židy vykašlala a nechala Hitlerovi. Takže unikla jenom část. Ale nicméně je zajímavé, že sionisté, kteří byli v opravdu nepřátelských vztazích, dokonce odmítali poskytnout pasy Čechožidům a tím mnohé z nich odsoudili k smrti, proto z této skupiny zůstalo vlastně z té původní velmi málo lidí. Takže sionisté už tehdy se podíleli vlastně svým způsobem na holokaustu. No, další věc, když se vrátíme k tomu Heidrichovi Sísovi, tak můžeme uvést, což je taky velmi zajímavé, že existovala v německé třetí říši řada Židů a židovských míšenců na velmi vysokých postech. Nebyl to tady jenom Heidrich, ale byl to třeba zástupce Göringa, ministr leteckého průmyslu Erhard Milch. Já jsem ho v nástupu si popletl, tam vlastně Milchův otec byl ten Benno Milch. Ono pak jeho matka tvrdila, že vlastně Benno Milch nebyl jeho otcem a že otcem byl jeho strýc, který vlastně teda nemohl s ním mít děti a že s tím Benno Milchem měla smlouvu, že si ho vezme za manžela, nebude s ním mít děti. Nechápu, co by to ten Milch měl, protože umřel jako chudý člověk v Pomořanech a byl pohřben na židovském hřbitově. Ale každopádně Milch, který není podobný ani svojí matce, ani s tomu svému takzvaně otcovi strýci, zaujal jednu z nejvyšších pozic třetí říši. Nicméně, když válka skončila a Milcha dopadli spojenci, tak byl souzen ve zvláštním procesu mimo Norimberg. A Američané pro něj požadovali trest smrti jako pro zběhlého Žida, který se podílel na holokaustu. Takže on na tom jeho původu asi něco bylo. Dále si můžeme připomenout generála SS Štejfona, původně ruského původu, který velel trestným komandům a vyvražďování občanů Jugoslávie, mimochodem včetně Židů. Dále si můžeme jmenovat námořního poručíka Jakobsona, který byl zabit jako velitel torpédovky Iltis britskými letci. Byl dokonce s nějakou dobu i příslušníkem SS a Hitler ho takzvaně arizoval, což je důležitý fakt. Totiž, jak jsem již minule uváděl, holokaust existoval, je blbost, jestli někdo popírá holokaust, ale neexistoval pro všechny. Byli vybraní jedinci, jedním z nich je třeba zrovna tento Jakobson, který pracoval na odposlechovém centru u Göringa. Je zajímavé, že Göring se taky postavil proti odhalení Heidricha, přestože se s Heidrichem nesnášel. No a Jakobson byl Hitlerem takzvaně arizován, to znamená, že se stal čestným árijcem bez ohledu na původ. To tež bylo v případě Štejfona. Takovýchto arizantů
bylo více. Byly to třeba průmyslové rodiny Thyssen nebo Maffei. Mimochodem Maffei existuje dodnes. Koncern Krauss Maffei Wegmann vyrábí pro německou současnou armádu tanky, dělá obrněnou techniku. Takže můžeme uvést, že skutečně byla skupina, na kterou se holokaust nevztahoval. A tato skupina byla i u nás. Můžeme si připomenout samozřejmě rodinu Havlovu, kde především teda strýc Vaška Flašky, Miloš Havel byl známý kolaborant a navíc to byl vyhlášený král pražských homosexuálů, což jedno i druhé by mělo stačit k pobytu v koncentráku. Nejen, že nezažil vůbec žádné ústrky, ještě mu byl ponechán majetek. Po druhé světové válce uprchl do Německa, protože mu hrozilo stíhání jako významnému kolaborantovi a stala se věc, která asi se nestala nikomu jinému. Německá vláda mu zaplatila polovinu ceny lucerny. Ano, to vím. Něco takového se nestalo snad žádnému jinému emigrantovi z východních zemí. No a díky tomu Havla, dlouhodobě vybraného za budoucího prezidenta, protože rodina byla samozřejmě vydíratelná totálně kvůli kolaborantství, platila německá vláda, ovšem cestou jeho strýce Miloše, takže Havel se mohl celý život flákat, jezdit si ve vozidlech značky Mercedes, dražších než byla vozidla českého premiéra. Ale neplatilo o německá tajná služba, ale platilo vlastně jeho strýc Miloš. Ovšem z německých peněz. A takových lidí tady bylo více, kteří spolupracovali s Němci. No a když se podíváme na rok 45 a pražské povstání, tak co vidíme? Poté, co bylo pražské povstání de facto potlačeno a došlo k dohodě mezi vedením pražského povstání a Němci, tak celé vedení pražského gestapa v pohodlí odpochodovalo a odjelo na nákladních autech směrem na západ a odvezlo sebou ty nejdůležitější části archivů, kde byli i tito kolaboranti neárijského původu, když to tak řeknu v terminologii našich sudeckých rodáků. No a najednou jsme v situaci, že tady máme lidi, u kterých by člověk řekl, že díky svému původu by rozhodně neměli být oporami sudeckého revanšismu. A oni jimi jsou. To je, a nemluvím jenom o Havlovi. Stačí si připomenout Halíka, Hermana. Ale máme tady řadu dalších a dalších, které můžeme jmenovat. Pithart. Že jo, který se dlouhodobě aktivně stal oporou sudeťáckého revanšismu a německé nadvlády opět ne. Připomněl bych vrchního rabína Sidona, který se mohl roztrhnout při propagaci migrace afroislámských migrantů a podpory německého přesouvání afroislámských migrantů, ovšem nikoliv do Izraele, do naší země. Máme tady Novotného z Řeporí, kteří postavil bandě vlasovských nacistů pomník. Máme tady Stropnického, který přesunul 7. brigádu rychlého nasazení do Bundeswehru. To je něco, nad čímž by asi prezident Masaryk spáchal sebevraždu. A máme tady řadu dalších a dalších. O Robejškovi už jsme mluvili, že... A najednou zjišťujeme a ptáme se zcela logicky, jak je možné, že tito lidé podporují sudeťácký revanšismus? Když se vrátíme k té výstavě, tak můžeme říct asi tolik. Jakýkoliv dokument lze sfalšovat, aniž by to bylo možné prokázat jako falzifikát. Je to technicky možné, nejlepší je, pokud se použijou historické staré papíry. Já sám jsem třeba po otci zdědil několik balíků kancelářského papíru z první republiky, někde se mi ještě válejí. Takže podle mého názoru, a já jsem o tom přesvědčen, ta výstava je podvod, na kterém spolupracují sudeťáci, možná i německá vláda ve svém revanšismu. A bohužel, a je otázka, jestli šéf pražské židovské obce Kraus je jenom napálenou obětí, byl zkorumpován, je vydírán, anebo proč vlastně toto dělá. No a řekl bych, že máme 20.00.
Máme 20.00, takže my si dáme 4 hodinky přestávku a pak budeme pokračovat ještě ten 9, pane Kolera, ano? Ano. Je po přestávce a já volám pana Kolera. Pane Kolere, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Já bych se rád vrátil, pane Kolere, k tomu Pepovi Skálovi. Já jsem chtěl teda pokračovat. Já vím, jenom dotaz, co jsem to dostal rozkazem od ženy. Abych se vás zeptal na to, zajímá i to. Jaký je váš názor na Petra Hampla? Právě s tím on zveřejnil, protože určitě to víte, na Parlamentních listech označil paní doktorku Soňu Pekovou, jednu z největších odbornic na virologii a na viry, jako doktorka smrt. To řekl Hampl? To napsal Hampl na Parlamentních listech. No a tak si musíme uvážit za prvé, co jsou Parlamentní listy. To byl kdysi server, který poskytoval zajímavé a pravdivé informace. Ano. Poté, co ho koupil šéf českého hazardu, neboli řekněme si to na rovinu, takový lichvář, Valenta, tak se to postupně mění na řekněme hlásnou troubu pražské havlérky. Jde to pomalu, ale postupuje to stále. Mluvil jsem s lidmi, říkají, že opravdu ten posun je značný. A to přesně toto koresponduje s tím, co napsal Petr Hampl. Já osobně jsem se s Petrem Hamplem setkal v rámci té podvodně organizované od Wolfové a Bárty kampaně Úsvitu Národní koalice. A jako řekl bych, že Petr Hampl býval možná svého času i docela vlastenecký, ale v současné době mě některého projevy začínají připadat, že je to spíš kryptosorošovec, který se dal koupit od globálních lichvářů a prosazuje v zásadě to, co se hodí jim a případně potažmo se to může hodit i různým revanšistům. Každopádně, jestliže napadne doktorku Pekovou, která je evidentně odbornice ve svém oboru, na rozdíl od Hampla, který určitě virologii nerozumí, tak se musíme zeptat proč. No. A řekl bych, že tím pádem se dostává kamsi na úroveň potetovaného redaktora FX Doležala, což je čistá s prominutím děvka globálních lichvářů. Tak děkuju za to, za váš názor, protože přesně to si myslíme i my, že Petr Hampl byl skvělý, byl to vlastenec, ale teď se úplně otočil. A ono se stačí zeptat, z čeho žije. Tak. To můžeme se zeptat u více těch lidí, někteří, kteří se zabývají vlastenectvím a píší a produkují a řeční. A najednou zjistíte, že ano, někdo je důchodce, někdo je třeba emeritní profesor, ale někdo není ani důchodce, ani emeritní profesor, a z čeho tedy ten člověk žije, a najednou zjistíte, že toho člověka vlastně někdo musí platit. A jejich a určitě tam se neuživí, a určitě se neuživí napsáním nějaké knížečky, já to můžu říct, protože vím, jak se lze a nelze uživit psaním. Mm-hmm. Je to tak, takových jmen tam je víc, vzpomeňme si. Já ještě nějaké jména proberu, jako já toho mám hodně. Mm-hmm. Tak jo. Jdeme dál, abyste pokračoval. Tak. Já jsem jenom plnil příkaz, který mi dala žena, takže víte dobře, že... To se musí splnit. Já jsem se tady zmiňoval o sionistech, zednářích a tak dále. K tomu bych uvedl asi tolik. Ono, svět je jaksi v neustálé změně. Nic není stabilní, což může a nemusí být dobře v rámci souvislostí. Svobodní zednáři vlastně vznikli z Rosenkruciánů, aspoň se to teda píše, a nejsem specialista na tuto oblast, a vlastně první z těch Rosenkruciánů byl židovský myslitel v Sýrii a nějaký Luria, tuším. A zednáři vykonali obrovský kus pozitivní práce, ať se týče velké francouzské revoluce, která těžce poničila feudalismus v Evropě, ať se týče
americké osvobozenecké války a vzniku Spojených států, což byla nepochybně stovky let úžasná demokracie, která samozřejmě měla i nějaké své nedostatky, ale ve srovnání s Evropou zcela určitě. Ať se týče různých reforem, třeba Josefa II., za kterými taky stály zednáři, to znamená zrušení nevolnictví a tak dále. Takže zednáři mimochodem měli i význačný podíl na vzniku Československé republiky. Prezident Beneš byl zednář, no. Milan Rastislav Štefánik byl taky zednář. Josef Svatopluk Machar. Taky, bylo víc. Ale to nevadí, tehdy to byly, já se dokonce podle jisté věci konzultoval jsem to s kamarády, tak se nemůžu zbavit dojmu, že byl zednář i můj táta, ale jako nemůžu to říct jistě, ale prostě našel jsem něco, podle čeho by se to dalo tvrdit a jeden můj znalý kamarád z toho měl hroznou legraci a říkal, že kdybych se jako chtěl stát zednářem, že bych měl díky tomu přednost. Tak mezi námi. Ale zednáři byli pozitivní organizace, která nakonec se stavila i proti nacismu a podobně, ještě po druhé světové válce, ale postupně se mi zdá, že některé zednářské organizace se těžce změnily a staly se z nich převodové páky zájmů globálních lichvářů, což je naprosto špatně. Stejně je to ze sionisty. Já jsem známý tím, že podporuji sionistický názor o nedělitelném právu židovského národa na historickou domovinu v Palestíně neboli na Izrael. To je názor, který mám trvalý, který mám i zděděný a od kterého nemíním ustupovat ani v případě toho, že třeba můžeme mít rozdílný názor na nějaké sudeťáky s Krausem, kterého jsem mimochodem před týdnem ani nevěděl, že existuje. Já taky ne. No, sionisti udělali velký kus práce pro vznik státu Izrael, udělali velký kus práce pro židovský národ, nicméně už v době druhé světové války patrně někteří z nich sklouzli do oblasti moci, do oblasti kolaborace. Nelze přehlédnout tedy jejich silně německé tahy, německé publikování. On vlastně, zakladatelé sionismu byli rakouští židé, kteří samozřejmě publikovali německy, protože to byl v Rakousku služební jazyk. O tom konfliktu mezi čechožidy a sionisty je napsána velmi zajímavá kniha, která u nás vyšla mimochodem, teď si nespomínám, jak se jmenuje, napsala to nějaká velice schopná autorka, vyšla dvě vydání, takže jsem si to nevycucal z prstu. No, problém je spíš v tom, že dnes do toho sionistického hnutí zasahují lidé typu Soroše, Albrightové a to zdaleka nejsou všichni. Dneska se na ně navazují lidé jako Biden, dříve Bush, Clintonová a podobně. A to samozřejmě nedělá dobře, protože to nemá s původní, řekl bych, pozitivní ideí sionismu nic společného. Jedná se tady o takové ty tendence vzniku nového světového řádu, který by byl tedy ovládán úzkou skupinu jedinců, který by ze sebe nadělali krále, císaře. Nakonec si můžeme připomenout názor Hulváta Novotného z Řeporyjí, že který veřejně prohlašoval a psal to, že Češi budou sloužit nám židům. No, podle mého názoru se tedy Novotný opravdu zasloužil o to, že mezi Čechy roste antisemitismus. Já jsem na to upozorňoval opakovaně a dokonce jsem to vzkazoval i Krausovi, aby se vykašlal na takovéto výstavy, protože to vyloženě bude podporovat nezdravý primitivní antisemitismus. Jo, ale faktem je, že bohužel někteří lidé nemyslí a provokují a výsledek jejich práce je nedobrý, přestože oni v této zemi žijí. Já nevím, jak si představují spolupráci se sudeťáky, kteří vytvořili Judenfrei, to znamená všichni židy poslali, kromě těch několika kolaborantů do plynu, jak si představují spolupráci s afroislámskými migranty, když je dobře známo, že jsou to převážně většině muslimové, který židy srdečně nenávidí. V současnosti pláče americká židovská komunita nad tím, že černoši jsou nasáklí antisemitismem, přestože oni pro ně tolik udělali. Jak se zdá, někteří lidé jsou nepoučitelní. A nebo prostě musí dělat to, co jim někdo nařídí. Jak říkám, já jsem Krause neznal osobně, proti němu nic nemám. Je to mimochodem teda brácha toho herce Krause. Aha. Co jste tak zajásal? No, já jsem ho totiž někde slyšel už hovořit.
a nedal jsem si ty souvislosti dohromady, takže jste mi osvětlil to. Děkuju moc. A já proti Krausovi nic nemám. Já taky ne. Já taky ne. Akorát žádnou výstavu nepořádá. Akorát jsem se s ním pohádal tenkrát, když jsem s ním dělal rozhovor před lety už. Jo, takhle. No a já bych teda se vrátil k tomu tématu té výstavy slavné, kterou já považuji za pustý sudeťácký podvod, a ať už teda Kraus se stal obětí podvodu nebo je podílníkem podvodu, což asi musí vědět nejlépe on sám. Takhle, sfalšování všemožných dokumentů a výroba různých filmů a tak dále, to není žádný problém technicky sfalšovat dokument tak, že je to nerozpoznatelné, to dokážou laboratoře tajných služeb, můžeme si připomenout farmu CIA, Němci jsou, jak známo, nejlepší chemici na světě, nebo aspoň byli, takže pro ně to není žádný problém. Výstavu lze z tohoto hlediska samozřejmě tvrdit, že je v pořádku, stejně jako lze tvrdit, že je to podvod, ani jedna věc se nedá prokázat, ale ty sudeťáčtí organizátoři nebo revanšisté udělali jednu zásadní chybu. Oni přehlédli právní stránku věci. A proto já vycházím z toho, že je to prokazatelný podvod. Představa, že by Heydrich mohl poslat 2,5 až 3 miliony sudeckých Němců někam do Osvětimi se Židy, je to logická hovadina. Dobře, ale někdo to může tvrdit a mít vyrobené nějaké dokumenty. Můžeme přehlédnout to, že tam bylo teda nejvíc nacistů, nejvíc členů SS, že se podíleli sudeťáci na teroru vůči obyvatelům Čech, Moravy, Slezska, Slovenska, Polska. Všechno můžeme přehlédnout. Ale je tu ten základní právní faktor. Nelze v žádném případě směšovat z hlediska práva Třetí říše Židy a Němce. Poté, co byly obsazeny Sudety německou armádou na základě Mnichovské dohody, došlo k oficiálnímu právnímu aktu, aspoň z hlediska tehdejší Třetí říše vedené nacisty. Konrad Henlein předal v Liberci sudetskou župu neboli Sudetengau zástupci Adolfa Hitlera Rudolfu Hessovi. Tím se stali všichni sudečtí Němci, kteří samozřejmě požádali o německé občanství, co si udělali v podstatě až na výjimky všichni, občany Třetí říše, to znamená plnoprávnými Němci. Zatímco Židé v Sudetech samozřejmě zůstali bezprávnými Židy a Češi zůstali jakýmisi poloprávnými cizinci druhého řádu. To jsou prokazatelná fakta. S tím neudělají nic sudeťáci ani Kraus. Reinhard Heydrich, ať už byl jeho rasový původ jakýkoliv, byl generál SS a zástupce a velitel Sicherheitsdienstu. Z této pozice mohl posílat do plynu Židy. Z této pozice mohl vystěhovávat Čechy v protektorátu, protože byl zastupující říšský protektor, to znamená, on zastupoval Adolfa Hitlera v protektorátu Čechy a Morava. Ovšem protektorát Čechy a Morava měl vlastní zákony, vlastní vládu, vedenou Háchou a dalšími státními úředníky. A nebyly tam úplně stejné zákony jako v rámci říše. Češi nebyli občané říše, ale protektorátu. Židé neměli ani práva občanů protektorátu. Byly tam jasně aplikované na ně norimberské zákony, počínaje nošením žluté hvězdy, zákazem povolání, blablabla, všechno možné, co prostě se dalo navymýšlet. Tak norimberské zákony byly převedeny do protektorátu v plném rozsahu. Reinhard Heydrich si teda mohl relativně dělat téměř, co chtěl v protektorátu, a i když mu do toho mohl kafrat teda Karl Hermann Frank, vrchní sudeťák, pomineme-li tedy samozřejmě Henleina, který byl poměrně trapnou figurkou celkově, přestože předal Sudety říši. Ale Reinhard Heydrich ze své pozice nemohl ani přestěhovat
natož poslat do koncentráku 2,5 milionu říšských občanů. To prostě nebylo možné. Já jsem se bavil s několika známými juristy, to znamená odborníky na právo, a bylo zajímavé, všichni se shodli, mimochodem dva z nich byli Židé, nebo jsou Židé, se shodli na tom, že německá třetí říše, byť se jednalo o zločinecký stát, měla nejpropracovanější právní systém v Evropě. A tento systém v podstatě dodržovala vůči svým občanům stoprocentně. Nebylo tedy možné bez rozsudku posílat podle jakýchsi představ sudeťáckých komediantů 2,5 až 3 miliony Němců kamsi do koncentráku do Osvětimi společně se Židy. To prostě nemohl udělat ani Heydrich. A nebylo to důvodem Heydrichovy likvidace. To je naprosto zásadní fakt a ten je nevyvratitelný. Pane Konere, já mám knížku Konference Wannsee, kde jsou citovány odtajněné dokumenty a doklady. Mám ji taky. Takže máme hodně knížek společných. Já jsem tu knížku samozřejmě prostudovával a právě jsem tam vůbec nenašel jednu jedinou zmínku v těch dokumentech o tom, co tvrdí teďka ta výstava nebo ti lidé, co to organizují. Ne, je to nesmysl, protože předáním Sudet do říše byla vytvořena Sudetengau, neboli župa Sudety. Ano. A její občané, tedy němečtí občané, to znamená Němci, nikoliv teda Češi a Židé, kteří tam zbyli, se stali plnoprávnými říšskými občany. Ty by měl problém poslat do koncentráku i Hitler, natož nějaký Heydrich. O tom jako důkaz, že tam právo přece jenom existovalo, tak máme při případě požáru říšského sněmu a obvinění toho bulharského Dimitrova, který... No to je i můj strejda, že jo? Mýho strejdu odsuzovali přes půl roku, no. Než ho odsoudili k smrti. Naštěstí ho díky tomu stihli zachránit Američany. A ten Dimitrov se tam ale obhájil u soudu jako právník, jo? Takže ano. Kdyby to opravdu tam nebylo dodržováno právo, které si sami udělali, oni ty norimberské zákony byly svinstvo, co si budeme povídat. Tak norimberské zákony byly vlastně svým způsobem určeny ne pro Němce. A v tom je právě ten základní rozdíl. Sudeťáci byli plnoprávní němečtí občané Třetí říše, zatímco Židé, na které se vztahovaly diskriminační zákony, nebyli občany říše, a tím pádem je norimberské zákony umožnili všelijak terorizovat, okrádat, následně řekněme, i když ne zrovna úplně oficiálně a rozkazem i vraždit, což se dělo, že jo. Ano. V rámci holokaustu bylo povražděno odhadem 6 milionů Židů, ono se to do jednoho dneska spočítat nedá, protože likvidační komanda na východě prostě Židy pochytali, postříjeli a zahrnuli hlínou a vlastně se ani neví, kolik jich bylo. Ano, takže bez jakéhokoliv zápisu. Jo, takové ty spory o tom, že holokaust nebyl, to je pustá hovadina, jo, protože existuje řada svědectví lidí, kteří nejsou židovského původu, například katolických kněží. Mám celou knihu o katolických kněží v koncentrácích, kde vyloženě popisují likvidace Židů. Takže o holokaustu není sporu. Je tu jenom ten problém, že holokaust se netýkal všech. Kolaborantů se netýkal. A tady je další aspekt toho násunu těch sudeckých Němců nebo snahy o násun sudeckých Němců sem do Čech a nebo do České republiky a dostání se v podstatě ke svým majetkům. Píšu mi to naše posluchači. Oni budou chtít spíš odškodnění, řekl bych, než majetky, když jsme u toho. No oni, někteří z nich, a já mám dopisy, maily, od lidí, že se tam zastavili v pohraničí, že se tam uzastavili vnuci. Tam jde spíš ne o majetky, když vám skáču do řeči, ale spíš o ty pozemky.
pozemky a nemovitosti. Protože ty majetky jsou dávno v horoucích peklech, ty baráky jsou zbouraný. Některý ne. Některý ne. A právě tam mám několik mailů, že tam byli ty vnuci, kteří říkají, tenhle barák byl náš a zase bude náš. A jsme přesně u základního problému, protože celá Evropská unie a revanšisté v Německu, já pak ještě mám tady připravený rozbor skupin Němců, skupin Židů a tak dále, protože bych nerad, aby to, co tady říkáme, se opakuju, zneužilo k nějakému primitivnímu antisemitismu, kde někdo bude křičet něco o židovských sviních jenom kvůli tomu, že pár Židů bylo kolaborantů a dneska spolupracuje pár špinavců s německými revanšisty. Jo? To je prostě úzká skupina v rámci židovské komunity. Ale bohužel kolaborace některých Židů s nacisty, včetně podílu na holokaustu, připomínám toho Milcha, kterého chtěli popravit Američani, to je obrovský kostlivec ve skříni židovského národa. Taky mám o tom nějakou knížku. No, připomněl bych ještě jednu věc, že teda ten Milch, který tedy nakonec teda pro vás nedostal, nakonec se z toho nějakým způsobem dostal, pomohl mu advokát, který snad to zastupovali Eichmana potom, jo, tak nakonec si odseděl asi 5 let a dostal tedy milost, pak dostal asi 16 let, odseděl si z toho 5 a je zajímavé, že ho pak zaměstnali jako poradce v tom konzorciu Thyssen, neboli u těch arizovaných Židů, tedy člověka, kterého Američani chtěli popravit jako zběhlého Žida, který se podílel na holokaustu, no prostě ostuda. Co k tomu dodat, ale zdá se, že ono těch kostlivců je tam hodně a nakonec problém je asi v tom, že většina těch obětí, těch kolaborantů, byla zavražděna za války. Ano. A to je základní problém, že existuje málo svědků, ale za to ty materiály, které si odneslo gestapo, patrně třímají v ruce jak němečtí revanšisté, tak globální lichváři. A to bohužel vytváří řadu ochotných spolupracovníků, kteří dělají něco, co vlastně zcela postrádá logiku, zcela postrádá morálku a tak dále. Bylo by zajímavé, kdyby si někdo z nich zepřel a poslal tuhle bandu k čertu a řekl, já už se vydírat nedám, ale bohužel patrně to nejsou ti správní hrdinové. Jinak no, tam bylo ještě vyšetřování původu jednoho, říkali mu, že to je genius, finanční genius Hjalmara Schachta. Ten byl taky neměl jasný původ. Ale ale Schacht se nepodílel na žádných zločinech. Ne, on jenom financoval válku. No, on ji ani nefinancoval, protože on byl odstraněn dřív, než válka začala. Jako Schachta se musím jako zastát, protože Hitler se ho zbavil, protože Schacht se stavil proti tomu, aby Německo šlo do války. O tom, že by měl nějaký nejistý původ, nevím, je to ostatně jedno mezi námi, jo. Protože buď je člověk dobrý člověk, nebo je svině, když to řeknu na rovinu. Ale každopádně Schacht zachránil německé hospodářství a nakonec skončili v německém vězení, jo. Takže on vyvázl i v Norimberku poměrně dobře a byl vítán jako expert v řadě zemích. Takže toho bych v zásadě asi nechal být, protože on se příliš neprovinil. On se provinil financováním, ale před vypuknutím války. No, on postavil... Pak byl vypakován a vlastně na jeho místo se usadil Göring. On v podstatě postavil Německo hospodářsky na nohy a on ne, že byl vězněn, on byl přímo v koncentráku Hjalmar Schacht. No a co bylo koncentrák? No. Koncentrák bylo vězení, že jo? Když se tam setkal se tam třeba s rakouským kancléřem Schuschnigem. Ano. Měli celi vedle sebe. Takže ještě no, tam máte něco? No, já bych pokročil teda. Povídejte. No, takhle. Můžeme se na tu otázku té výstavy podívat, jak jsem už říkal, v souvislostech, to znamená německé předsednictví, připravované další sudeťácké tlaky, ale co především, je to otázka Němci protlačované odstranění státních hranic EU, které by mělo naplnit vlastně ideu té bývalé třetí říše a nového světového řádu, což bylo mimochodem oblíbené téma jak Hitlera i Goebbelse.
Mm-hmm. Jo, takže to jenom potvrzuje to, že celá Evropská unie a nový světový řád není nic jiného než pokračování nacistické politiky. Dneska ano, je vlastně ano. velkým ideologem Klaus Schwab, mm-hmm. že, který s jeho velkým resetem není nic jiného než Lump, který se snaží vytvořit vlastně evropský potažmo světový koncentrák, který by ovládala skupina různých vyvolenců, teda především jeho a různých globálních lichvářů. Tady si musíme dávat obrovský problém. Ale z hlediska bližších problémů je tu fakt, že v případě odstranění hranic nám se Němci automaticky nasunou, pokud možno maximum afroislámských migrantů. Ano. A na to si musíme dávat pozor a na to by si měl dávat pozor hlavně pan Fiala, když je takový přítel sudeťáků. Aby díky jeho přátelství s Německem jsme tady najednou neměli milion různých Arabů, Černochů a podobně, s kterými nebudeme vědět co a nebudeme hlavně moc nic dělat, ano, nebudeme protože se smět. O tom bude rozhodovat z Bruselu a samozřejmě dopadne to jako v 90. letech, když nám z Německa vozili stovky kamionů s odpadem, který pak my jsme tady za svoje peníze likvidovali, až na pár výjimek, které museli už na konci do toho Německa vrátit. A přesně to totiž Němci chystají, že se toho lidského odpadu, který je pro ně nepoužitelný a rizikový, zbaví a nadspou ho do východních kolonií, jen co spadnou hranice. A ona o tom hovořila nová ministrině, zelená ministrině Berbeková ve svém projevu, která tvrdila, že za předsednictva Německa by měly padnout hranice národních států a měl by být vytvořen Spojené státy evropské. To znamená, všechno by se rozhodovalo v Bruselu a ve Štrasburku a tady u nás by byli dosazeni jenom nějaký gubernátoři, kteří by museli poslouchat no, na slovo. No to je Babiš. To je Babiš, že jo, ten určený gubernátor, k tomu není co dodat. Já bych teda se pokusil dokončit, než to skončí a budeme mít rozdělané téma do příště, to bych nerad. Jo, takže tady máme tu vlastně ten nový světový řád, který by skončil teda afroislámskou invazí. Klause Schwaba s jeho resetem typu z evropského a světového koncentráku pro většinu obyvatel. No a můžeme v podstatě pokročit v tom smyslu, že vidíme, jak by to dopadalo asi na Ukrajině, kterou také ovládá v podstatě několik lichvářů typu Kolomojského, Tymošenkové, Hrojsmana, Jaceňuka, Porošenka. V podstatě totéž by chtěli zavést tady. Další zajímavost je, no to jsme u toho vlastně nápadu Babišova halasného mít stát jako vlastní firmu, tak tady to vidíme na Ukrajině, jak to vypadá, když si pár lichvářů udělá stát jako vlastní firmu. Výsledný efekt je nepřehlédnutelný. Jsou to vlastně Babišovi rodáci, můžeme si připomenout, že Babišův otec je ukrajinský žid a jeho matka údajně teda maďarská židovka, takže já jsem se furt divil, proč ten člověk nemá v sobě kouska vlastenectví, nejenom českého, to bych chápal, když mluví takovou divnou hatmatilkou, která není ani slovenská, ale proč není ani slovenský vlastenec. No a když jsem se teda těžce dopracoval vlastně k jeho původu, no tak jsem zjistil, že už to chápu, proč on není vlastenec a je slouha cizáků a zednář. Ku podivu naši lidé ho chtějí značením stále volit, jak říkám, připomínají mi myš, kterou hypnotizuje had. No a pak se samozřejmě nemůžeme divit, že naše politická reprezentace podporuje ty ukrajinské gangstry a všechnu jejich lumpárnu a válku a podobně. Takže další zajímavost, která se váže k vztahům mezi nimi. Dneska je Ukrajina nejchudší země v Evropě, je na hranici jaderné války s Ruskem. A emigrovalo odtamtud zhruba 12 milionů obyvatel díky vládě party lichvářů, který si z této země udělali svoji soukromou firmu. A došlo to tak daleko, že už prodávají i půdu. Oni tam mají tu černozem a oni si to Američani koupili, bagrují a odvážejí si do Spojených států tu velmi úrodnou černozem.
No proč ne, kdy do Spojených států se valí hromady muslimů, tak tam třeba budou mít na čem pást kozy. Asi jo. Tak, jen, co, problematiku bych ukončil hlavně konstatováním, že to, co jsme tady probírali, by nemělo být základem argumentace pro primitivní antisemitismus. O tom, že já podporuji stát Izrael a tak dále, to je všeobecně známé. Nicméně v každém etniku, a to je třeba zdůraznit, je plné spektrum lidí. To znamená od těch úplně nejlepších až po těch úplných lumpů a patologických hajzlů. To platí pro Čechy, Němce i Židy. Němci jsou v současnosti nejvíce ohroženým národem v Evropě. Může za to z velké části politika kancléřky Merkelové, která je ku podivu rodačka s Babišem. Původní jméno její otce je Kacmierczak. Přišel do Německa před druhou světovou válkou, ukryl se v luteránském semináři změnil si jméno na Kastner. Po válce emigroval do východního Německa. Prapodivná kariéra Merkelové, která se mimochodem opírá o úplné utajení minulosti jeho otce, které platí dodnes. A Merkelová poškodila podle mého názoru německý národ hned v pořadí za přivandrovalcem Hitlerem. Její kariéra by stála za samostatný pořad. Můžeme udělat. Že základní oporou Merkelové a Evropské unie jsou právě sudeťáčtí revanšisté a nepotrestaní nacisté. Jen bych připomněl, že Československo požadovalo po válce vydání 3000 válečných zločinců. Německo nevydalo žádné. A urychleně zrušilo trest smrti, takže díky tomu si zachránilo život tisíce nacistických zločinců, včetně nakonec i toho Milcha. No a pak byli za pár let propuštěni. A v podstatě já jsem tady četl knížku Historie vzniku Evropské unie a tam jasně říkají, že ti přeživší ideologové, nacističtí ideologové Třetí říše, tak ti vypracovali základní teze a směřování Evropské unie, která se teď naplňuje. No ano, oni vycházeli ze starého nového světového řádu Adolfa Hitlera. Ať je Klaus Schwab, že jsem slyšel, že Pepík Skála umožňoval taky propagaci Klause Schwaba, pěkná ostuda. No, on to neříkal Pepík Skála, on se k tomu nevyjadřoval, to říkal profesor Staněk. A mě by zajímalo, co na to říkáte, profesor Staněk totiž tvrdil. Já to radši nebudu teď probírat, rád bych rád skončil tohle téma, než bude konec pořadu. Jasně, dobře. Jo. Takhle, Merkelová a konec konců i Babiš jsou dokladem názoru, že běda těm, kterým cizák vládne. Můžeme si připomenout nakonec i Adolfa, který přišel z Rakouska a kam dovedl Německo. Jo. Takže naši voliči, kteří by podpořili jako prezidenta Babiše, který není ničím jiným než Havlem, by se měli opravdu zamyslet. Němce si můžeme rozdělit na několik skupin z hlediska vztahu k okolních zemím. Za prvé jsou to normální Němci, což je většina národa, bohužel jsou těžce zmanipulovaní. Jsou to slušní, pracovití, vzdělaní lidé, i když je třeba dodat, že vzdělání v Německu silně padá. Připomněl bych názor jednoho francouzského politika, který po první světové válce tvrdil, že vítězství německých armád a jejich kvalita byla dán je vlastně vítězství německé školy. To dlouhodobě platilo a řekl bych, že to už teda řadu let neplatí a Německo se hroutí. Ostatně můžeme se podívat na naše školství, není to moc lepší. Dále jsou tady revanšisté a takzvaní euroněmci, jak bych je nazval, což je v podstatě spolek revanšistů a agresorů, který by chtěli vládnout Evropě, pokud možno teda násilím a knutou, a je úplně jedno, jestli by to dělali pod nějakou záminkou zelenosti,
multikulturalismu a podobně, ale každopádně ohrožují de facto celou Evropu. A nejhorší skupina jsou Sudeťáci. Nicméně Sudeťáci se dělí na lidi, kteří už dneska se zažili v Německu a vzdali se myšlenek na jakýsi revanš. A ta skupina těch revanšistů, vedená Posseltem a spol., není zas tak široká, jak se tváří. Nicméně Sudeťáci po válce tvořili zhruba 10% obyvatel Německa a s pomocí katolické církve získali nepřiměřenou moc a jejich reprezentantkou se vlastně de facto stala i Merklová. Stejným způsobem jako na Němce se můžeme podívat na českou židovskou komunitu, kde mám ostatně plno známých a přátel. Osobně jsem toho názoru, že Havel, Halík, Hermann, Pithart a další pomahači sudeťáků a revanšistů představují v židovské komunitě výjimku. Nad Krausem se znáší velký otazník, řekněme si to na rovinu. Důvodů k jeho podpoře sudeťáckým revanšistům může být řada. Za prvé byl oklamán, za druhé zkorumpován, za třetí vydírán a za čtvrté to může mít nařízeno od ložových bratrů z Mnej Brit. To by bylo ovšem velmi špatné, kdybychom tedy viděli, že sionistická zednářská organizace, která měla přátelské vztahy s prezidentem Masarykem, se dneska aktivně podílí na ničení jeho země po 100 letech existence. No, bohužel, změny, jak jsem uváděl, jsou reálné. Českou židovskou komunitu si můžeme rozdělit na několik skupin. Především se nejedná o jakýsi spolek lichvářů, parazitů a podvodníků, jak je prezentovala oficiální nacistická propaganda, převzatá z primitivního antisemitismu a která se projevuje po celém světě. Já bych opět zdůraznil, že tady díky některým lidem, typu třeba Sprosťáka, Hulváta z Řeporí a podobným, roste mezi lidmi skutečně antisemitismus a vidím to jako nebezpečné a varovné. A ta krausovská výstava tyto tendence opět podpoří a já to nevidím jako dobré. A skutečně je tady otázka, jak se k aktivitám Krause vlastně staví pražská židovská obec. Mimochodem tato obec nereprezentuje ani většinu českých židů a dokonce, co já teda jsem slyšel, ani většinu pražských. Já tam mám několik známých a myslím, že nikdo z nich by Krause s nějakou podporou sudeťáků nepodpořil, ať tam je záminka hledání pravdy nebo jiné pokrytectví. Osobně jsem přesvědčen, že je to do značné části jeho práce a že dělá teda svým spoluobčanům a spolurodákům značnou ostudu. Většina židovské komunity je podle mých znalostí tvořena slušnými, pracovitými a vzdělanými lidmi. Mám tam řadu přátel. Naprostá většina z nich se živí jako odborníci a naprostá menšina jsou nějací bankéři, lichváři a podobně. Ty bychom vyjmenovali na jedné stránce, ty hlavní typy. Ale říkám, většina jsou skutečně odborníci, já nevím, mám tam známou špičkovou grafičku třeba, mám tam známou experta na umělou inteligenci, který byl v dobrých vztazích třeba s bratrem Vaška Flašky, který se do politiky nemíchal a byl to špičkový odborník a vlastně zakladatel oblasti umělé inteligence v československém školství a nikdo ho nepronásledoval. Další skupinu v této komunitě tvoří osoby, které dovedně využívají politické trendy, aby si dovedně žili. Typický příklady jsou Hermann Halík nebo také šéf Člověka v tísni Šimon Pánek, kterou nám vnucovali jako prezident a nakonec, když slyším, co napsal Petr Hampl, no tak bohužel mě nezbývá, než ho zařadit do stejné party, prostě kam vítr ten pláž, hlavně když to nese, je to ostudné, jako je to smutný, já jsem měl Petra docela rád. Já taky. Komické je, že tedy Hermann a Halík, vlastně jeden z nich se tváří jako katolický kněz, druhý byl. Takže o to je to celá záležitost ostudnější a je to ostudnější z hlediska ke katolické církvi, ale nemůžeme přehlédnout, že katolická církev se stala jednou ze základních opor a hlásných trub sudeťáckům v Německu.
a v podstatě právě cestou katolické církve se protlačili k politickému vlivu nejen v Bavorsku, ale i z hlediska spolkového sněmu. Tu nejhorší část, samozřejmě menšinu, tvoří rodiny bývalých kolaborantů, kteří posluhují globálním lichvářům, sudeťákům, revanšistům, podílejí se na štvanicích proti Rusku, vyvolávání válečné historie a podobně. Od těchto lidí bychom samozřejmě měli být co nejdále první, kdo by se jich měl říct, je židovská komunita. Dodal bych, že v bývalé NDR, kam odešli mnozí němečtí sudečtí antifašisté, se sudeťácký problém neobjedoval. Jednalo se totiž především o poctivé komunisty a sociální demokraty, kteří nepřešli k nacistům. Já bych ještě v rychlosti vzpomněl jednu důležitou věc. Ta výstava samozřejmě podlézá sudeťáckým revanšistům typu Posselta a spol. Je zajímavé, že za celých 30 let, když už tady, který milujeme sudeťáky a mnozí jim doslova lezou do zadku, nikdo nepřipomněl opravdové čestné antifašistické bojovníky v Sudetech. A to byli příslušníci takzvané Rote Wehr. Byli to komunisté a sociální demokraté, kteří se jednoznačně, a můj táta jich několik znal, postavili na stranu Československé republiky a dokonce se zbraní v ruce pomáhali československým vojákům, policistům a finančníkům bojovat proti nacistům. Většina z nich samozřejmě špatně dopadla, musela ze Sudet uprchnout, byli pronásledováni a mnozí z nich skončili v koncentrácích, byli zlikvidováni tedy svými sudetskými soukmenovci. Tito lidé samozřejmě nebyli odsunuti po válce, ale můžeme si říct na rovinu, že se k ním naše republika nechovala úplně solidně. Přeci jenom byly obětmi určitých, byť některak těžkých ústrků a nakonec mnozí z nich odešli právě do bývalého východního Německa. Jestli bychom měli se někomu omluvit a podat přátelskou ruku, tak těmto lidem a nikoliv bandě sudeťáckých revanšistů. Tak ono tady zůstalo po té válce, zaprvé tady byly, a to se taky neříká, že tady byly komise, které poměrně, řekl bych, objektivně hodnotily chování jednotlivých těch sudeckých Němců. Ano, já jsem, pardon, ještě vám skočím do řeči, já jsem zrovna četl knihu od britského historika Shearera, který pracoval v Německu v době před druhou světovou válkou, jako komentátor BBC, tuším, nebo nějakých listů tehdy. A ten popsal situaci sudeckých Němců velmi přesně a napsal, že v žádné zemi v Evropě se menšina neměla tak dobře, jako sudeční Němci v Československu. Před Mnichovem. Ano, přesně tak. Ano. Jo, a to je člověk, jehož publikace mimochodem vyšla nedávno tady v češtině, je to poměrně hutná kniha. Jo. A to je publikace, která je považována za jednu ze základních publikací, která se zabývá otázkami Třetí říše a je skloňována mnohými odborníky. Já bych sem jenom chtěl dodat, že právě těch, kteří nebyli vyhnáni, nebo odsunuti, ne vyhnáni, kdo je nevyhnáni, odsunuti, tak byla většina žen, které tady zůstaly, protože většina mužů byly pobyti. Ano, buď teda těmi Freikorps, nebo i oddíly SS, které sem pronikaly přes hranice. A ale oni je hlavně stíhali po té, co obsadili celou republiku, že jo? Tak oni vlastně neměli kam utéct. To byl zásadní problém, protože Sovětský svaz zablokoval hranice i pro antifašisty, což bylo taky úžasný teda mezi námi. Četl jsem vzpomínky jednoho komunisty, který skončil v sovětském gulagu po té, co důvěřivě prchal do Sovětského svazu. Jo? Takže tito lidé byli skutečně největšími obětmi sudeťáků. Tito sudečtí Němci. Já bych jenom doplnil jednu věc na závěr. Když se podíváme na Němce v oblasti českých zemí, případně i Slovenska, tak je můžeme rozdělit na základní skupiny. A jsou to čeští Němci, což jsou Češi, to je něco jako Čechožidé,
kteří splynuli s českým prostředím a stali se plně českými občany a vlastenci. Takových je plno. Můžeme začít Tyršem a Fignerem a nakonec můžeme končit i Kollerem, Schneiderem a Milbachrem, když to řeknu na rovinu. Hmm. A druhá skupina jsou Sudeťáci, kteří se nikdy s touto zemí nezžili, byli reprezentanty rakouské okupace, byli reprezentanty německého šovinismu, byli reprezentanty katolické rekatolizace v Rakousku a byli vždy nepřáteli české země a jejich lidí. A já si myslím, že právě tito lidé mají teďka v tom sudetoněmeckém landsmanšaftu to hlavní slovo. A samozřejmě, to je ta část sudeťáků, jak já je nazývám tedy, která zůstala revanšisty. Mm-hmm. Přitom oni nejsou oblíbeni ani mezi Němci. V naší rodině se vždycky říkalo, že říští Němci v zásadě nebyli špatní lidé, i když je děsné, jak dokázali díky Hitlerovi zblbnout. Mm-hmm. Ale sudeťáci, tíhlenstí revanšisti, to byli špatní Němci a tak byli pojímáni. A bohužel tato skupina získala naprosto nepřiměřenou pozici v německé politice a díky tomu i v politice Evropské unie a stala se oporou revanšismu a snah globálních lichvářů o vytvoření nadnárodního evropského koncentráku. A bohužel k jejím slovům patří i řada českých politiků, počínaje Babišem. Ale k ním se řadí taky Fiala, k ním se řadí i další, kteří jsou teď ve vládě. A já bych řekl, že těch slušných politiků tady máme velmi málo. Určitě, tomu není co dodat a je třeba ty lidi hledat, je třeba zbavovat se v, řekněme, různých hnutích a aktivitách komediantů, kteří si hrají na vlastence a přitom jsou placeni Evropskou unii, globálními lichváři, sudeťáky a vším možným a vytvořit tady skutečně jednotnou vlasteneckou frontu, která bude prosazovat doslova, můžeme říct, přežití českého národa. Ano. Děkuji za pozornost. Pane Kollere, díky moc. Já vám přeji, ať se vám daří. Přeji vám dobrou noc. No a já se zase někdy vozu a uděláme si třeba pořad konkrétně o Merkelové, jak jste navrhoval. To mě zajímá. Takže ještě jednou díky a dobrou noc. Tak, vážení přátelé, já se s váma taky loučím. Pan Koller toho měl na srdci opravdu hodně, takže se nedostalo na vaše dotazy. A já si myslím, že ta přednáška byla v podstatě velmi, ale velmi závažná a byla potřebná, takže jste jistě ocenili, že se to nerozbilo do těch dotazů. To neznamená, že v dalších pořadech ty dotazy zase nebudeme probírat. Ode mě to taky všechno, já se s vámi loučím a jenom upozorňuji, že zítra od 19. hodiny tady budu mít paní doktorku, nebo respektive správně řečeno magistru Janu Zvirtek-Hamplovou a budeme se bavit o ožehavém tématu a velmi aktuálním tématu, jak se můžeme bránit proti povinnému očkování. Jak se můžeme bránit, myslím, právně a co přitom dělat. To je ode mne taky všechno, přeji dobrou noc.